Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa. V dnešním videu si zahrajeme Akinátora. Ano, zahrajeme si to pořád s Filipem. Čau lidi. Takže jdeme hádat. Tak koho budeme hádat jako prvního? No já si myslím, že bychom mohli zkusit, vím, že to nebude znát nás, tak jsem myslel, co třeba budeme hádat Portyho. Takže no. Jestli je to youtuber, ano. Hraje Minecraft, hrál Minecraft, když byl malý, ano. Ano, ok. Není z Ameriky, z Anglie. Ne, jestli je Indonesia, ne. Charakter Greek, kam, co to znamená? Greek? Nevím, dáme no. Charakter member of team, jestli je součástí nějakého týmu, ne. Není. Ještě, že umím tak dobře. Yes. Ano, je z České republiky. Jestli má něco společného se zelenou barvou. Nehrál slova. Ano, hrál GTA. Ano. Jo? Kámo, jestli má něco společného s gorilou. Jo, tak on už ví, kámo. Ukaž. No ty piči. Jo, kámo, no ty vole, kámo. Tak to jo. Tak to má jiný kalibr. No, dostali jsme 100 těch. Jo, tak dáme čo na sínu. Takže. Ne, nehraje počítač hry. Není to ženská. Ne, nenatáčí video. Jo, natáčí. No. Nenatáčí to, natáčí ta televize. Aha. Tady. Nemá muziku. Ano, myslím, že je starší na 35. Jo, asi jo. Není to politik. Není. Ano. Ne. Jestli ne. Hokej, počkej. Jo, jestli má vůbec jméno, ano. A není to sportovní kouč? A ano, sportsman. Ano. Ano. Speak you, počkej. Jo, kouká se na, ne, počkej. Má něco společného s tebou, myslím. Ne. Ne. Ne, ballgame, ne. Helmet. Ne, nemá helmu. Ne. Ne. Není z České republiky? Jo, jo, kámo, on to možná dá. Nemá dlouhé vlasy? Ne. Ano, má vlasy. Ne, teď je plešatej. Ne, počkej. Má vlasy. Má vlasy, já vím. Jo, nosí často čepici, kámo. Jo, nosí. Oh, tak on už ví, ty vole, on to ví. Ne, nemá masku. Charakter. Jo, asi. Ne, dej to zpátky, takhle. A dej no. Schválně se uhád. Ty vole! On uhád! Kámo, on uhádl zase Johna. A čum, jak vypadá ten John Cena, ty vole, nějaký mladý, ne? Jo, ne. Kámo, musíme... Něco hodně hard. Gormit! Ne. Tady! Jo, dáme Taryho. Tady jo, je špína... Ne, Mínu. Mínu. Mínu, kámo. Jo, Mínu. Dáme, budeme hádat Mínu. Yes, z YouTube. Nehraje hry. Ne. Není z... Jo. Jo. Ano. Jo, ano. Kouří cigarety, já nevím. Zkuš dát ne. Ano. Nebo ne pro Bibli, jako nevíš. Není z Ameriky. Není. Tak není. No, jo, miluje alkohol. Ne. Tak on myslel mil... Oh, yes, budu hádat Miloše Zemana, kam. Jo. Ano, má Mínu. Teda má song. Yes. Basic boje, všichni známe. Ano. Jo. Není tlustá. No, já bych dal. No, růžovou barvu nosí. Dej pro Bebly. Má doga? Nemyslím si. Asi ne. No. Yes. Jo, songy dělá. Jo.
Tak starým určitě. Ne. Ne. Nemá. Nosí brýle. Nosí brýle. Proč tam je sex? Jestli má něco společného se sexem. Jestli je to sexuální charakter. Ne. Ano. Ano, teď všichni oni říkají, že je sexuální charakter. Počkej. Dej. Ano, má telefon. To je uhodl! Kámo, kámo, jak to mohl uhodnout? On uhodl mínu, ty vole. Kámo, teď to musí mít v hlavě nějakou kameru, vole. Nějakou CIA kameru, ty vole. Tak kámo, budem hádat Miloše Zemana. Ok, Mildu. Dáme Mildu. Mildu Zemana. A to bude asi poslední a pak ukončíme video. Ano. Takže potom... let's go a jdeme Miloše. Jsi dělal... Ne, není to vůbec producent nějaký písničky. O, herec, není to herec. A který je herec? A který je herec? Jo, no tak není. Je jo. Politický. Není mrtvý. Není mrtvý. Ano, je z Evropy. Je to prezi... To si dělal. Není Rus. Ano. Ano, tak do prdele on uhádl i Mildu Zemana. Čum na tvojeho fotku. Akinátor prostě mě už dneska štve. Prej, a jak tam dole ještě miluje alkohol, ne? Kámo, koho mu... Dneska ano, poslední. To je... Zlatá... Filkom teďka co... To neuhodná. Jo, já to chci zkusit. Filkom teďka co... A ne, to je zbytečně dlouhý. No jo. Dáme něco třeba... Dáme... Třeba spadnout. Pre... SpongeBoba, budeme hrát SpongeBoba, OK. Ne, nevyrábí videa. Nehraje fotbal. Nehraje. Není to žena. Ano, ne, není reálný. Nemá vlasy. Má? Má oblečení. Není špatný. Nebojuje. Bych ho chtěl vidět. Nemá nic společného se zvířaty. Yes. Jo, je žlutý. Kámo. Tak ty... On to u... To si... Ne, počkej. Tam. Ne, počkej. To musel být, no. Smoker. Jestli je kuřák, není. Jo. Ano. Tak ty vole, on u... Lidi, já se ho... já se lidi dneska už normálně bojím. Já taky, vole, to já je... Já se bojím Akinátora, kámo, jak může u... Lidi, tohle bude asi všechno pro dnešní video. A já to jdu natočit na svůj kanál, protože já nevěřím. Takže tady to je konec a čau! Čau!